Vážení diváci a posluchači, vítám vás u dalšího podcastu Michala a Ondry u podcastu Autokultu. Michale, tebe tady samozřejmě vítám taky. Děkuji, Ondro, já tě tady také vítám. Děkuji, vítáme se tady navzájem. A dneska se podíváme na zajímavé přestavby různých karosáren, hmm. které se věnují tomu, že zaplňují, řekněme, mezeru na trhu. A disclaimer, nebudu tu uh, obsedovat dvě a půl hodiny ohledně italských karosáren. Ano. Dneska to bude něco trošku jiného a má to hodně ruce Ondra. Přesně tak, protože dneska si budeme říkat o tom, že některá auta vznikala i v zajímavějších variantách, nebylo to vždycky úplně dané samotnou automobilkou. No a právě to si budeme dneska ukazovat. Takže, Michale, já si myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit ano. a začneme. No a naším dnešním prvním takovým milníkem, první zastávkou, tak bude firma, která znamená pro automobilový průmysl možná víc, než si na první dobrou myslíte. Je to karoserie Baur. A pokud vám to nic neříká, tak věřte, že nejslavnější jsou jejich přestavby, řekněme, trojkových pavoráků převážně. Na takové zvláštní kabriolety. Často si zachovávají svou tuhost karoserie, protože e, oni v Bauru e, neřežou tu střechu úplně, jako je u klasických kabrioletů, ale nechávají tam třeba právě příčku nad b sloupky, nechávají celé ty b sloupky třeba i s kusem e, okna a dělají to prostě všechno malinko jinak. Je to taková kvasy targa. Kvazitarka přesně tak, a jak tady můžeme vidět, tak třeba můžeš si oddělat jenom ten panel, který máš přímo nad hlavou, mm -hmm. což znamená, že z toho máš takové střešní okno, anebo naopak můžeš složit tu zadní část. Pak to třeba profukuje tím pěkně. Má to mnoho různých zajímavých variací a to se mi na tom líbí. Vy si to můžete otevřít třeba na čtyři různé způsoby, takovouhle střechu právě u Bauru, když se budeme bavit o těchto trojkových pavorácích, respektive v tomto případě je to ještě ta starší 02. To, co tady vidíte na fotkách, protože samozřejmě tento podcast, pokud ho posloucháte pouze v jeho e, zvukové podobě, tak on funguje i na YouTube, kde si k tomu ukazujeme e, obrázky, a abyste viděli vícero věcí. A tím vás za to zase nechceme nutit? Ne, není to potřeba. Každopádně, proč jsem říkal, že Bauer znamená trošku víc? No, oni dělali tyhle věci i u jiných automobilek, ale hlavně vyráběli některá z těch. Z těch aut, která vůbec spatřila světlo světa. V tomto případě tady máme výrobu Porsche 959, což v 80. letech bylo asi to technicky nejvyspělejší auto na trhu. To bylo. Mimo jiné také vzniklo v letech, kdy ještě Porsche neprošlo tou obrodou v efektivnější automobilku mm -hmm. a oni samozřejmě nikdy bojovali jak si s tím prostorem a způsobem výroby, takže v ten moment Bauer byl subdodavatel, nemyslím si, že by si 959 úplně vysloužila ten jej jako znáček vyloženě mm -hmm. nosit, ale pomáhali Porsche s výrobou i tohohle z toho ikonického ku příkladu také dělali veškeré podvozkové části u, v jedných letech u Audi Quattro. No a co je potřeba ještě říci, tak vyráběli i BMW M1 po té, co selhala kooperace mezi BMW a Lamborghini. Ano, o BMW M1 se můžete dozvědět v jednom z našich předchozích podcastů, stačí hmm. do vyhledávání dát náš podcast a BMW M1 bylo to jedno z nosných témat, kde se tomu vlastně věnujeme do detailu a právě i to, že je to téma italské, ono je to vlastně možná u Lamborghini, hmm. tak protože je to téma italské, tak tam vlastně rozpětvám, jakým způsobem Lamborghini slibovalo a nedodrželo a e, právě teď už víme, že e, den musel zachránit Baur. Je to tak. Takže tato firma rozhodně není žádným nováčkem. Mimochodem, Bavoráky ona představuje už od 30. let. Takže to je opravdu dlouhá e, historie a opravdu velmi známá stará firma, která tady funguje od nepaměti. Mimochodem je ze Stuttgartu. A to přitom dělá bohu pra... No, to je, to je super, že jsi to zmínil. Přímně <laughs> tohle z toho. <laughs> ano. Uh, to je super, že jsi to zmínil. Je to, je to poměrně zajímavé. Uh, je pak samozřejmě logické, proč mm -hmm. se uh, proč se třeba pustili, nebo respektive proč tam vznikla ta návaznost, která rezultovala v nějakou zakázku od Porsche že jo, pro tu 959. Ale, ale je to velmi zajímavé, protože uh, ať se dívám, jak se dívám, tak krom roku 2002, mm -hmm. kdy prezentovali uh, jako prototyp, Géčkový Mercedes v kabrioletu, ano. tak si nešáhli na tu největší študgerskou automobilku, což je Mercedes. Je to tak? Je to tak, ale Holt to možná má nějaké svoje vlastní důvody, protože Mercedes těch karosáren v minulosti asi taky využíval různých vícero, no? mm. zejména opravdu v těch hodně starších dobách, takže těžko říct. Každopádně, jdeme na to, protože to nebylo samozřejmě jenom o jednom modelu, ale u těch BMW těch modelů vzniklo opravdu mnoho. Tady máme první trojkovou řadu, E21, a ta ještě neexistovala v žádném kabrioletu, takže ten Bauer byl velice populární varianta. Mhm. Ale překvapivě ještě populárnější byl Bauer u následující verze, tedy u BMW 3 E30, které už ale i mělo to svoje kabrio. Nicméně přednosti toho Bauru byla právě ta vyšší tuhost karoserie, větší bezpečnost a možná i právě to ještě oslovilo mm -hmm. vícero zákazníků a ve výsledku to dospělo až k tomu, že pokud se nepletu, tak E30 od Bauru vzniklo přes 10 000 kusů, což vůbec není málo a těch aut se dá potkat i v Česku docela dost. Není to zas taková rarita, prostě ta auta jsou vidět. Tak. No, jenže tím nekončíme, Michale. Protože já to nejlepší. Těším. Já jsem z toho úplně hotový. Protože to nejlepší se před, uh, představilo až u té další generace, tedy u E36. -ky. Jenže všichni věděli, že tam už to Cabrio bude docela dobré na poměry těchto aut. Takže E36 Cabrio přímo z výroby, přímo z továrny, už byla velmi slušná. Ještě k tomu dodajeme menší detail, že Baur velice úzce spolupracoval s BMW až do té míry, že ty Baury jste si mohli koupit přímo v showroomu BMW a měli jste na to klasickou záruku. No a u té 36 oni potřebovali vymyslet něco jiného, něco nového. A tak představili Landaulet. A teďka, pokud si to neumíte představit nebo se nekoukáte zrovna, jak to auto vypadalo. Doporučuju si ho vyhledat. Ukrývá se pod označením TC4, takže když si dáte BMW Bauer E36 TC4, určitě vám to najde. Tohle auto je postavené z klasického sedanu. Má tedy čtyři dveře. Ale zároveň se ta zadní část, včetně pomyslného zadního okna, dokáže složit, je to vlastně plátěná střecha a dokáže se složit někam do prostoru výka kufru. Já musím říct, že tím s tím si mě úplně jako rozložil, <laughs> protože vůbec jsem netušil o existenci tohohle toho auta, mm -hmm. ale třeba vás to může potěšit, protože karoserie typu Londole uh, je velmi archaická záležitost, to je především předválečná záležitost, ano. kdy na komfort eventuálně zážitek řidiče se no, na komfort se trošku hledělo, protože aspoň uh, to nebylo v obráceně, protože před výroba výrobě existovala i auta, které, kde řidič byl na dešti a jenom posádka měla karosery. Jo. Tady je to v obráceně, ale řidič se nemůže vyvětrat nebo respektive nemůže se kochat tou otevřenou oblohou, takže je to jaksi jenom poloviční kabriolet, kabriolet pro zadní řadu sedáček. A uh, proč je to dobrá zpráva? protože jediný další moderní londolé, který mě napadá, je, jsou Maybechy ano, souhlasím. od Mercedesu. Takže nepotřebujete 100 tisíce až miliony euro, abyste si mohli pořídit do vaší domácnosti Londolie. Ano, což je velice vznešené. Ano. Tady to teda ještě je možná v malinko jiné formě, protože ty boční dveře zůstaly netknuté. Já nevím, jak je to u toho Maybachu, jestli tam úplně stejně. je to úplně stejně, takže úplně zůstává stejně. i ten sloupek střechy. Jo. jo. Se vším všudy. Ano. No, to je princip toho Londola, no. Jo, a jo máš, máš, pravdu. Jediná, jediná výjimka je, že on existuje i gečkový Londole. A ten, nemá... A ten je jakože kabriolet. A gečkový kabriolet, tak ten c sloupek má redukovaný. A je tam vokinko, které se složí s tou střechou. A víš, které další auto funguje podobně, že vlastně ti zadní cestující sedí už na tom volném vzduchu, zatímco přední, ne? Felicia Yes, přesně tak. Jo, výborně, výborně, ale to není London. Ne, není, to je pick-up, ale, ale, ale zajímavý. Mm -hmm. A jenom tam, můžu říct, jako úplně jsem mě tím rozsekal, protože ještě ke všemu to ani není pětka, ani sedmička. Ano. Je to trojka a můžeš se v tom vozit jako Jay-Z a Beyoncé, protože to jsou asi nejznámější uživatelé Maybachu London. <laughs> a ještě k tomu ti řeknu jednu perličku, to auto si jsi mohl nechat představit i z úplně základního modelu. Takže já jsem viděl tuhle TC4 s plastovými černýma nárazníkama na plecháčích. A 316 K čemu to je? No to je uh, záda. to je machrování, ale pro těch uh, ne vrchních 10 tisíc, ale pro všechny. <laughs> no ale jo, a ta cena té představy furt jako nebyla určitě nízká. Já akorát nevím, Možná, uh -huh. možná, když máš otravné děti, uh -huh. tak to stáhneš, jedeš na autobánu a neslyšíš je. Možná je úplně všechno. To je jediný, jak si use case, který mě proto vlastně napadá, ale jinak se teda považuji říct, že jako to je opravdu, to je opravdu hodně, hodně uchylné uchynulé to je stoprocentně, ale prostě takhle to v 90. letech v Německu vymysleli a já jsem rád, že to vůbec vzniklo, protože mám o čem snít. Já ti přeju a ti to na sensem, spolni rád děkuju. se s tebou pak svézu. Ano, budeš sedět vzadu před Děkuji. E, e, děkuju, děkuju. E, nicméně, jsem poctěn. Jenom abych to ještě dokončil, u Bauru to nebylo tedy jenom o BMW a třeba dalším takovým známým vozem s podobným stylem karoserie je Opel Kadett, v tomto případě c který měl přízvisko Aero. A víš, jak to s Baurem dopadlo? Nevím. E, byla to karosérie, e, karosárna, která hmm. by takřka jako v komfortu oslavila 100 let. V tom ohledu by to byla němec e, podobě vyhlasná karosérie, nebo by i předstihla karosérie, karosárnu Reuter. Ano. kterou tady můžeme zmínit. Leč to byla klasická karosárna v tom ohledu, že se nevěnovala přestavbám. Ona se stala dvorním dodavatelem pro Porsche, po spousta 356, bylo Reuter, bylo ženě, i ten znáček tam byl. A co je dneska z karosárny Reuter víš? Nevím. Rekaro. Rekáro. Postupně zjistili, že mnohem lepší byznys je dělat kus resedaček, a z Reutru se postupně stalo Recaro popřed, po, po přejmenování, což je dneska jeden z klíčových dodavatelů p, interiérových částí pro automotiv do dneška. A tudíž ta firma v nějaké podobě přežila. Nicméně Baur bohužel nepřežil. V roce 1998 za, a za předpokladu, že stavili Londole je z trojkového Bavoráku, tak se ani vůbec nedivím, že zkrachovali Mm. tak v roce 1998 spadli do insolvence mm -hmm. a víš, co je ze sídla firmy dneska? Netuším. Bytové dům. Tak to je smutné. Developer, to, developer to, udává jako zajímavost z příběhu toho bytového domu, že dříve to byly, a že dříve to byly dílny karosárny Baur. Takže z karosárny Baur už bylo vůbec nic. Dobře, Michale, ale tentokrát Pojďme dále a ukážeme si něco, co je tobě velice blízké, protože rovnou skočíme na italskou karosárnu Carrozzeria Touring, která dělala tenhle překrásný kombík, který překrásný, jak se to vezme z jakého úhlu, ale mně tohle auto připadá lákavé, protože je to předchozí generace Maserati Quattroporte právě jakožto Touring. Uh... Je to přesně tak, nebo respektive je to shooting break, uh -huh. neboli lovecké kupé. tudíž zůstává tomu rozložení s pěti dveřmi, kdy zadní dveře jsou liftbackové, jinými slovy je to prostě kombík, tak. je to quattroporte kombík, tak se to dá zobecnit, obzvláště pro ty, kteří nás tedy jenom poslouchají. Karoserie Turing je uh, jedna z tradičních italských karosáren a zaplať pábu, na rozdíl třeba od Gii, taková, která se nám zachovala do dnešních dní, sídlí mm -hmm. v Miláně, konkrétně v městské části RO. Uh, je to, přiznám se, jedna z mých milovaných karosáren, ty jejich produkty jsem viděl, do dneška si je můžete tedy koupit, včetně tady Maserati Bellagio mm -hmm. a opravdu jsou to nádherně zpracovaná auta, není to jenom na fotku narafičené, jako, jako to umí některé ty severoamerické shopy. Caroceria uh, Turing byla založena v roce 1926. Zprvu byli jejich zadavateli hlavními Alfa Romeo a Izota Fraskine, to jsme se ještě po pohybovali v těch dobách, kdy automobilka stavěla hlavně podvozek a motor. A ano. tu karoserii si typicky vybral až od nějakého toho uh, dalšího dodavatele. Uh, Karoseria Turing uh, později se přeměnila na Super Lechera neboli Super Lehké, protože oni byli průkopníci uh, stavby tím stylem, že uh, všechna jejich auta měla rám z velmi tenkých trubek, který byl ošacen do extrémně tenkého leteckého hliníku, který byl vyklepán úplně. Úplně do extrému. Mm -hmm. Tudíž ty jejich karoserie platily obecně za to, za jedny z nejlehčích, proto byly oblíbené i v motorsportu. A oni vyráběli spoustu, uh, spoustu lančí, ku příkladu lančia, uh, nebo respektive i lančí později se vostěvali spíš k Zagátu, to je vedlejší, ale i z Aston Martinu, Alf, dalších Alf Romeo, včetně tedy přestaveb i těch poválečných a tak dále a tak dále. Ale dneska se typicky zabývají těmi přestavbami a Právě Maserati Bellagio je jedna z nich. další, které můžeme jmenovat, kdybyste si posledně chtěli dostudovat a inspirovat se, tak je Bentley Flying Star což je v zásadě to stejné, ten stejný příběh, jako s Maserati Quattroporte, ale je to prostě Bentley Continental mm -hmm. před faceliftový, že jo, ten první, ten pěchovský Continental, ze kterého je vytvořený kombík. Stejně tak to může být uh, karoceria Turing Aero, což je Ferrari F12 nebo Ferrari 812, jde to postavit s obou, Carroceria mm -hmm. uh, Touring RH uh, 95, řeknu to česky na italsky, by to bylo 90 cinque, uh, což je Ferrari 488, nebo to jde mm -hmm. postavit F8 a, a spousta dalších, a nebo třeba moje oblíbené Carroceria uh, Touring Skia di Persia, neboli perský šach, což není nic jiné než předchozí Gran Turismo mm. v Novém Hávu, ale není to žádný kombík. Pořád je to kupé nebo kabriolet, ale mm. za mě úplně skvostný. To auto jsem viděl dvakrát naživo. Bral bych ho hned. Škoda, že jich bylo tak málo a škoda, že je to tak drahý. No a po tomhle nádherném kombíku se pojďme podívat na jiný krásný kombík, který vznikl jednoduše z toho pohledu, že bylo potřeba přidat danému vozu větší praktičnost. Tohle, Michale, je ten nádherný kombík. Je to Seat Toledo no to Seat toledo Vario od karosárny Bíbr. Hans Jürgen Bíbr, tedy německý karosář. Dobře tak ten právě se vrhl do přestavby tohoto auta, ačkoliv on byl jinak známý výščím, on dělal samozřejmě kabriolety. Tak jako každý jo, správný já tak, že to byl vzdálený předek. Ne, nebyl, ne, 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 nespíval nic. Ne, uh, každopádně, uh, tohle auto byl tedy seat tohle do první generace, což, uh, jak mnozí možná víte, auto postavené na základě uh, trojkového Golfu, Tady vidíme dokonce To je úžasná kus. provenience. Ano, ano, je to tak. Tady my mimochodem vidíme kus, který je dokonce na českých značkách Je to fotka z českého Seat klubu, za což jim děkuju, že jsem mi mohl ukradnout. A je to tady v nějakém místním českém autobazoru, což mi přijde nádherné, protože to je prostě tak jako... To má to genialoci. Ano, má to genialoci. A... Pojďme si tedy něco říct o tom, co je vlastně tahle věc zač. Ono jich bylo totiž docela dost. Byla to dost populární přestavba. A tenhle Seat Toledo Biber Vario, jak se to taky jmenovalo, tak samozřejmě není nic jiného, než přestavěný sedan na kombi. Ale co je důležité si říct, přestavba stála 4000 německých marek mhm. a je možné to auto zase přestavit zpátky na sedan velice ne. jednoduše a snadno. Ano, nemusíš to takhle nechat, protože ono to nebylo zase nic tak nákladného. Ono tam dokonce i vidíš, když se podíváš skrz to auto, tak vidíš, kde vlastně byl ten sedan. Vidím, no. Je to tam vidět. A, a ty se k tomu můžeš zase vrátit. Uh, no, já hlavně vidím, jako ta jako ta trojhranice mezi zadním, mezi oh, rohem zadních dveří, v mm -hmm. před se sloupkem a tím zadním panelem, tak ta je opravdu kreativní. No je to tak, no. Každopádně. Jenom ti chci říci, že tohle nebyl jediný vůz, který takhle Hans Jürgen Bieber přestavbil na kompík, protože vrhnul se i na tohle. To je Volvo 440 právě udělané jako kombi. A taky na něm jde moc hezky vidět, že si ho můžeš vrátit zpátky do podoby toho sedanu, protože no, tam opět Běžím, že zase za zůstaly všechny ty věci. <laughs> Uh, jo, ale musím říct, že tohle, to... já nevím, A, ne, tak abych ho zase nehanil, jako to předchozí auto, uh, nebylo to úplně z doby, která byla vůči Seatu lichotivá. Ne, takže ale ono... ta přestavba nevypadala zas tak, blbě, no. Řekl takže to Právě, doby. já chci říct, že jako docela bych tomu, kdybych nevěděl, tak bych docela i věřil tomu, že to mohlo z té továrny výjít. Je to tak, samozřejmě. A vlastně. Těch aut se opravdu prodalo docela dost, mm -hmm. což mě zaráží, i v České republice jich jezdilo, ne, ne, takhle, jako je to, když si vezme, že to je jako přestavba mimo tu, tu továrnu a je to poměrně nákladné, jako 4000 tisíce marek samozřejmě není za stolik, ale nebylo to ani úplně málo, tak je překvapivé, že těch aut i po Česku třeba jezdilo docela dost. Rozhodně to nebyl jeden kus, ale bylo jich tady prostě mnohem víc. Tak, ale teď už pojďme na stroj, který je trošku vyhlasnější, který možná mnozí z vás znáte. Jen ta 4000 marek, tak to vypadá, že v momentě, kdy Německo přicházelo na euro, což mm -hmm. tak nějak koliduje z té době, kdy tady jsme měli to, to, ten krásný vynález, 2045 eur, to je hodně, to je hodně málo. Teda. Jo, tak to potom za to, není za, taková hruza. Ale hmm. za to už by to dneska udělat nešlo. Na to určitě ne. Tak hmm, ta, ta, ta roba jinde, i ty hmm, peníze jsou jinde. To, to, ale... to bych chtěl to bych ještě pro výstup kalkulaci, než dělá ta plochá kalkulačka. Muselo by se tam udělat nějaký index porovnat to s průměrným cenem vozidla a tak dále a tak dále. Jdeme dál. Mm -hmm. No, pojďme na to, protože musíme si připomenout vozy, jako byl právě tento Citroen CX Loadrunner. Tedy šestikolka na základě Citroenu CX. Proč vznikla? Aby si mohl přepravovat vysokou rychlostí, protože Citroeny byly samozřejmě známé jak svou dobrou aerodynamikou, tak právě tím, že toho mohli převážet hodně i díky hydropneumatickému podvozku. Tak si mohl převážet hodně věcí vysokou rychlostí na velkou vzdálenost. To je jednoduché. Ty věci samozřejmě nemohly být nekonečně těžké, ale. Co se těmito vozy převáželo? No tak zejména buď to noviny, nebo pošta. Tento konkrétní vůz tak byl představen v Německu, jakožto na zakázku právě německé pošty, ale je potřeba si říci, že většina těch aut vznikla ve Francii a tam za to často mohla karosárna Tissier. Ta byla no. docela populární, dlouho známá, protože přestavovala Citroeny opravdu velice často, velice ano. dlouho a dělala ty přestavby úplně různé. Takže mohl si mít třeba odtahovku. Mohla mít třeba i tři kola. To jsem viděl. Ano. A mohlo to být na základě jak starého DSa, tak až toho relativně modernějšího nástupce a to samozřejmě byl nejen CX, ale i ta následující verze, ta se jmenovala no Michale, no. ne CX, ale teď jsem s tím jezdil, vidíš, a takhle to člověk okamžitě zapomene, ale ty víš určitě, tak, co myslíš. XM, no, pardon. XM. Jo, no, jasně. No a u toho CXa třeba bylo zajímavé, že ty, ty vozy byly, třeba, byly s, klidně, i s naftovým motorem, který v té době byl relativně silný. Měl tam 2,5 litru, jestli se nepletu, a na, na svou dobu to byl jeden z nejsilnějších turbodieselů, což znamenalo, že byla zachována i dobrá, řekněme, ekonomika toho provozu. A jak to vypadalo vevnitř, v takovém loadrunneru, jak se tomu auto říkalo, no tak tady si můžeme podívat na jednu takovou fotku. Toho prostoru je tam Vážně docela dost. Uh, počkej, pletu se nebo ne? Uh, takže oni jsou tam jenom přední sedačky, nejsou tam zadní. Jsou tam jenom přední, nevím, jestli existovaly i možnost zadních sedaček, možná jsou tam výklopné zadní. Jestli, uh, se na to teda, mě teda fascinuje, že tam nechali jako ty čtyři dveře vepředu. No jo, je to tak? Už to bylo. Loudrán. Jasně, jo, jako na jednu stranu. Abych jedno, mohl ta ta jednodušší varianta, ale. A no, vem si, že bys musel všechny ty věci vykládat jenom tím zadním výkem kufru. No, to I ty, co jsou úplně vzadu, nedává mm. to z praktického hlediska úplně velký smysl. Ale no, tohle celé to... nedává z praktického hlediska úplně smysl. Ale dobře. No, mně se to, to se to líbí, protože mně přijde, že opravdu uh, to dávalo pro ten daný. Účel, který je řekněme velice úzký, tak to dávalo perfektní smysl právě v tom, že si třeba ty noviny, které si ráno vytiskl brzo ráno nebo přes noc, tak si je dokázal už těm lidem doručit do jejich domovů nebo do těch uh, trafik velmi brzo ráno. Ale to je taková až romantická představa. No, tak to ale tomuto auto jako původně ano, mělo sloužit. Ano, by, byla, já, ano to, bylo, to byla ta Francie druhé poloviny 20. století. To byla ta Francie, kde se opovo, která se opovažu říct, že už neexistuje. Ta idealistická Francie, která postavila Concord a kde právě poštěla pospíchali v takto zvláštním a řeknu nákladném voze, abyste ráno dostali svoje noviny. Mm -hmm. Dneska se opovažuji říct, že ráno z jistotou můžeš dostat akorát hlu do okna. <laughs> je to tak. A pak tady z nás, celou, celou tu romantickou myšlenku trošku znásilnila ta německá pošta. Uh, jo. Já musím říct, že co se týče těch, z těch představeb, ale tady nevím, jaká je to karosárna, nebudu do toho do tého zabíhat, ale hrozně mi to připomíná Michelin PLR, což byl Citroën DS mm -hmm. s šíleným motorem a hlavně celkově pěti nápravama. Který uh, vypadal jako stonaška a sloužil k vysokozátěživému testování pneumatik. Jo, to si pamatuju, a to bylo velice zajímavé. A právě ono to asi vzniklo trošičku na základě těch tysiérů, protože uh, oni dělali i ty odtahovky, které měly právě těch hodně náprav, jo. a to je v podstatě podobný stroj. Jo. No, ale jdeme dál, protože ten Citroen tam těch přestave bylo mnoho, a musíme se ještě podívat na tenhle nádherný stroj který mě se moc líbí a občas, ho tady, občas jsem ho viděl v létě i tady jezdit v okolí Ano, je to Citroen DS21 dekapotable, tedy bez střechy, dá se říct. E, v překladu, který e, nejčastěji přestavovala karosádna Chaperon. Mm -hmm. A nutno říci, že tohle je podle mě prostě jako nádherný stroj. Já si nemůžu pomoct. Nechtěl bych jej otočit protože ne. samozřejmě vidíme, že je to plný kabriolet, nemá to žádnou formu targy nic ne. a to sklo má rám jenom tak, aby drželo to sklo, hmm. rozhodně ne vaše hlava na krku, ano. ale já, já s tebou naprosto souhlasím. Ty designy, hlavně ds -e, designy Citroenů, uh -huh. tak jsou naprosto fenomenální. Já je považuji za jedny z nejhezčích aut lidské historie vůbec tečka. <laughs> ano, a, ano. a jako tenhle ten tím tak je opravdu nádherný. Ta částečně skrytá zadní kola, decentní použití toho chromu, to je, to je ten 60-kový, -70 70-kový futurismus úplně v tom nejlepším. Já s tobou naprosto souhlasím, to auto vypadá úžasně a co je potřeba říci, že samozřejmě dělaly se různé ty varianty od té úplně první, což tady můžeme ano. vidět, nebo jedné z těch prvních, mm -hmm. která má ještě ty kulatá světla, až ty větší plastové kryty světel vepředu, jak měly ty pozdější modely, tak samozřejmě všechno tohle existovalo a bylo to tam. Za mě je tohle epitom té sebevědomé a schopné Francie. Je to tak. To, co už dneska tolik nevidím. Bohužel, co se dá dělat. Každopádně, podobně nádherný stroj opět, a ty se mnou možná nebudeš souhlasit, ale je to tak, je i z českých a hájů, respektive, ne vždycky úplně z českých, a bylo to Škoda Rapid, respektive Škoda Garde v ve verzi Cabriolet. Těch aut se udělalo docela dost, ale převážně za to mohla e, karosárna buď to v Německu, anebo hmm. ve Velké Británii. V Německu ta firma například se jmenovala auto Meise. Nevím, jak se to čte přesně, ale Meise se to píše. M a... M Mize. Ano, a tyhle kabriolety jednoduše fungovaly, byly dodávány všude možně. V, v Německu to stálo 17,5 tisíce německých marek. Což bylo o dost víc než klasické kupé Rapid, protože to tam stálo necelých 10 tisíc. Takže ten případek byl opravdu velký za to, aby si mohl mít kabrio. Každopádně, Uh, další auta, tak uh, myslím si, že byla skonstruována i v dílnách Graf and Stift, nebo Graf and Stift v Rakousku, vídeňská firma. No a pak samozřejmě máme ty britské firmy, jako firma LDD, uh, což byl Ludgate Design and Development. Prostě levné, trošku sportovnější auto, minimálně tím vzhledem a tím, kde mělo třeba pohon, tak uh, lákalo, přestavbám, protože tím vznikl levný kabriolet. A to mnoho lidí přitahovalo a do dneška těch aut se poměrně pár zachovalo, takže proč ne? Samozřejmě dlužno dodat, že v té době se to dělalo velmi snadno, protože tak. žádné bezpečnostní normy Skoro nebyly, málně nebyly vůbec. A dneska, kdy energetický štítek a typový štítek a homologace vozidla musí uh, odpovídat i konkrétní specifikaci toho vozidla tak. a každým autem prochází naprosto šílený kabelový svazek, mm -hmm. je to v zásadě neproveditelné. Proto třeba karoserie a Turing si samozřejmě za ty svoje výtvory užtuje 100 tisíce eur, Když to tohle šlo spáchat s fričkou a ano, trochu mimo, odhodlání. Ta britská firma LDD těch věcí postavila a přestavila přes 300 kusů. To vůbec není málo. To už byl solidní biznes. To už byl solidní biznes a jak můžeš vidět, tak ta auta se trošičku snažila hrát i na tu bezpečnost, protože ano. nechyběl tady ochranný oblouk nad hlavami předních cestujících. Každopádně uh, pro mě vzhledově zajímavější je pozdější varianta od české firmy Metalex, hmm. která vyrobila zhruba Tucet takovýchto kabrioletů pro Německo. Zajímavé ale je, že tyhle vozy uh, se vyvážely, respektive vznikaly i v jiných zemích, třeba v Dánsku, mm -hmm. a nebo dokonce šest kusů v Kanadě. Velmi, velmi zajímavé. No, to tu vlastně je dobré zmínit, že, že v Kanadě byl jeden z exportních trhů Škodovky. Aleč nepochybuji o tom, že budeme mít i mezi posluchači a diváky spoustu lidí, kteří třeba tou expertízou oplývají. Uh, uh, já jsem zkoušel dohledat uh, z těch, um, těch kupé Škodovek, tak uh, můj absolutní favorit je Škoda 110R. Tam designově nepolemizuju, to auto mám strašně rád. Uhum. I možná z nějakého sentimentu, ale leč trošku zprostředkovaného, ale 110R se mi líbí. Zkoušel jsem také na léstí, jestli existovalo nějaké cabrio a dospěl jsem k názoru, ale třeba někdo v komentářích bude vědět víc, že byly nějaké domácí přestavby, uhum. ne jako sériovější, prostě opravdu jenom domácí. Hmm. A údajně existuje nějaká přestavba z Bosny a Hercegoviny, což není úplně karosářská velmoc. Takže Ale... vypadá, vypadá to, že to hmm, bylo takže. zajímavé až na těch, těch pozdějších autech, což dává smysl, protože se poněkud víc exportovali, že ano. Je to tak. Mimochodem třeba uh, přestavby v Británii, tak uh, verze kabriolet standard, tak stála 1306 liber navíc. Zatímco běžná 130 Rapid stála asi 4000 liber. A verze Lux byla za 1869 liber. Zajímavé. Tak, no ale jdeme dál, protože ne vždycky jde o to jenom udělat nějakou novou karosářskou variantu. Mm -hmm. Často ty firmy se věnují i tomu, že dělají vůz nějak zajímavým, anebo třeba ho trošku situují do retro stylu. A právě to dělá náš oblíbenec z Japonska Mitsuoka. Takže to, co tady vidíte, tenhle na první pohled americký retrovůz, je to takový jako odkaz na SUVčka ze 60. let, tak je potřeba uznat a, a přiznat na první dobrou, že to s Amerikou nemá moc společného, byť základ tohohle vozu je v Americe jedno z nejprodávanějších aut. Tohle je prosím Toyota RAV4 předělaná právě do, tohodle, po, do téhle podoby a jmenuje se to auto Mitsuoka Buddy, což e, prostě odkazuje i na tu Ameriku. Buddy to je... Jo, kámoš. Kámoš, kámo. přesně tak. Takže ono to k tomu tak nějak všechno směřuje. Ale samozřejmě, kdybyste si chtěli e, prokliknout e, třeba historii automobilky Mitsuoka, která mimochodem je dlouhá, je to nějakých, jestli se neplotu, 65 let, nevím, jestli to teda říct automobilky, to je asi, tento status to asi nemá, řekněme tady karosárny. Oni se teda tak nazývají, ku podivu. No tak možná ten status dokonce mají. Tak je potřeba si říci, že většina těch jejich přestaveb nevypadá takto, řekněme, poměrně atraktivně, není to zase tak špatné, dejme Jinými tomu. slovy, jestli se vám tohle nelíbí, tak, no, tak počkejte na ten zbytek. Počkejte na ten zbytek, protože to, co tady máme dál, tak já si najdu přesně ten název. Je, já, ti, já už to tady mám, jo? já to klidně můžu číst. Jo? Můžu je si, to můžu můžu zá... Mitsuka Viewt, nebo v e 2 -t, t nevím, jak to přesně. Je to jako View s t na konci. No Tady se krásně ukazuje ten japonský cit pro angličtinu a prznity. Tak, samozřejmě. Mně se líbí, já jsem na jejich oficiálních stránkách a ten popis toho auta je playful and beautiful, neboli hravá a krásná. A víš, co je na tom úplně nejlepší? No. že ten technický základ, oni jsou v tomhle trošku přelétaví. Protože to, co tady vidíme na fotkách, mm -hmm. tak to je technický základ Nissanu Micra z 90. let a celé to auto má jenom přidanou tu prodlouženou příď, prodlouženou záď ve stylu takových těch klasických, dejme tomu třeba britských vozů z 60. let. Vypadá to komicky, má to i takové ty poruškové pneumatiky a tak dále. Je to prostě takový, my bychom řekli, že to je paskvil. Ale nutno říci, že to na sebe všechno docela navazuje a že očividně si s tím trošku vyhráli. No, ale ne. pojďme si tedy říci, že tady ten základ tohohle vozu je Nissan Micra. Ale ta nejnovější generace, kterou ty tam zrovna vidíš na stránkách Mitsuoki, tak už je postavená na Toyota Yaris a tomu říkám trošku jako to je neúcta, to je neúcta, bych řekl. Jo, mikra. jo. Hmm. Ano, je to neúcta, k Nisanu mikra. Každopádně Micouka dělala úplně všechno, třeba dělala podobnou barokní přestavbu uh, z první a druhé generace Subaru Impreza. Ondra, já pro tebe mám nápad. Povídej. Pojď, založíme automobilku. No, dobře, jak to bude vypadat? Uh, když je to Toyota Yaris proč nezaložíme automobilku pár kilometrů od Kolína a můžeme ten základ sourcovat rovnou u zdroje. A koupíme od Mitsuka právě na ten design. Aha, výborně. Vidíš tak, že to auto, to auto má i jaksi české konotace. Je to tak, budeme to vyrábět, nebo mohlo by mít, potkali se u Kolína takzvaně, mm -hmm. a tam budeme to dva budeme vytáhlet, ano. ano, ano, přesně tak. <laughs> Ale zkus si představit tohle z toho. Já na tebe budu křičet pane, pojďte, pojďte si rád, <laughs> a ty přijedeš tady v tomhle. Jo, a tohle, no, no to je to playful, že No jasně. Jo. No, te, teď už jsme konečně uzavřeli ten kruh, a zkus si představit tohle z uh, s GR motorem. Uh, a no, dobře. Doufám, že Mitsuoka udělá i g verzi. Mimochodem, Mitsuoka samozřejmě stavila plno různých bizarních věcí. Třeba, víš co, udělala Corvette C2. Na bázi MX5. Na bázi MX5. to Rockstar. Rockstar, což prostě je geniální. A nebo jejich supersport uh, Mitsuoka Oroši, tak ta má zase velmi fluidní tvary, vypadá to jako leklá ryba. Ne, vypadá to nejeklá. Podle mě to vypadá jako... Podmořská ryba. Přesně tak, jako jo. ty hlubiný ryby. Všechny ty, ano. Všichni ty no, že jo, se to jmenuje většinou... Uh, jak se to jmenuje? Uh, no teď mi to vypadlo většinou jako ďábel a tak podobně. Mhm. A to mám poměrně jako tu taxonomii zvířat a teď mi to vypadlo úplně. To nevadí. Uh, no ale opravdu to vypadá jako ta hlubiná ryba, která nikdy neviděla boží světlo. <těk> tak, tak, tak. A, a, má, a, má, i tu barvu, že jo, jak je takřka průsvětná, nebo je v barvě umělý nohy. Je, tak, tak naprosto, pře Přesně, naprosto. přesně takhle je oroči, oroči, prezentovaná. Ještě jsem teda našel Mitsuoka Himike. <těk> no. Himiko, pardon. On to, co to, je čté, jak tady mají ty fonty, naprosto strašný. Uh, a u toho je popisek Beautiful Assassin, neboli krásný nájemný zabiják. Aha. Uh, že by konkurence Mustangu, ale ne, vypadá to, vypadá to jako Morgan, vypadá to jako nepovedený Morgan, nebo to trošku vypadá jako Wiesmann německý, hmm. akorát takový low costový ale hrozně se mi líbí jak, uh, jak oni teda asi i přiznávají, že se inspirují těmi údajnými klasikami, hmm. euroamerickými a když se tady dívám na ty produktové fotografie na těch, uh, na těch jejich stránkách tak ti lidé, co jsou foceni u těch aut, buď jsou to jako stoprocentně evropani, anebo jsou to ty nejvíc evropsky vypadající Aziati. Fakt, tady není... A, jo a, protože to je ten životní styl, že, tady, který oni se snaží prodávat. Tady s tím viewtem, tak je vyfocená zrska. No jasně, to což asi je, v, což v Japonsku něco, nemáš šanci no, jako původně no, najít. No tradi, tradičně určitě ne, to je, to je s tím viewtem. No jasně. Uh, jest, jest, jako, Jestli opravdu se snaží přesvědčit Japonce, že tím s tím my tady jezdíme, Uh, tak to samo o sobě je zločin. To je pravda. Protože ani v panství Downton by nepoužili něco, jako je Mitsuhoka v mm, Jo, bohužel. Tak ale pojďme na poslední dnešní věc, protože tyhle záležitosti, třeba stavení kombíků mm -hmm. z obyčejných sedanů, ještě nevymizely. A další takové auto vzniklo v nizozemí a je potřeba si říci, že základ toho auta k tomu trošičku vybízí. Protože uh, všechno to trošku směřuje k tomu, jak uh, elektromobily, řekněme si, mají tak trošku všechny podobnou tu architekturu základní. Ano. Jo, baterka je v podlaze, uh, elektromotor je buď na přední, nebo na zadní nápravě, nebo na obou. Ale je malinkatý. Ne, je malinkatý. Ne? Tak všechno směřuje k tomu, že z těchto vozů by se dali velmi snadno stavět právě různé jiné karosářské variace. Mimo jiné, ono to tak skutečně vypadá, ten vši, v zásadě všichni relevantní hráči a uh, ti opinion makers v automotivu, tak uh, před, uh, předvídají, že se dost možná karosářství vrátí, protože skutečně jako skoro ani nemá smysl dělat významně odlišný ten základ. No ono taky trošku průšvih, který si možná ještě ne, neuvědomujeme, nebo ne průšvih, ale že zmizí taková ta variace v tom no jak auto jezdí. Protože mm. ten základní podvozek prostě bude vypadat vždycky plus minus stejně, ta technologie je taky plus minus stejná. A ve výsledku, jestli budeme mít sporták nebo kombík, ono to bude jezdit velmi podobně všechno. Mm. Nebo SUV pomalu, jo, je to tak, takže karosárny se možná trošičku vrátí, protože tady máme Tesla Model S Kombi ta se normálně nedělá, vždycky je to jenom sedan, ale tady k tomu hodila nizozemská uh, nizuzemská společnost Remec Cars uh, svoji představu o tom, jak by ten kombík mohl vypadat a nutno říci, že podle mě se jim to docela povedlo. Já taky musím říct. Nemluvě o tom, že jedna z výtek, kterou byste eventuálně vůči karosárnám, a to nemyslím zrovna těm italským z 60., ale těmhle s těm, kteří, které stavili poměrně ty lidovější vozy mm -hmm. v, těch, v těch 70., 80., 90., tak byste jim třeba mohli vyčítat třeba k jako tomu Metalexu a co to spasování a tak dále. Ano. Obávám se, že v případě původní Tesla Model S to spasování určitě nebude horší než na tom standardním voze. To je pravda. No, no to totiž moc nejde. Dobrá, ale a, tím... No, jenom jsem chtěl to ještě říct. Povídej. Mně napadla taková služba, kterou by mohla pro minimálně pro ty vlastně první tesle jako nějaká karosárna nabízet. A to jest? Co jako balíček do, dopasování. <laughs> že by si tam přijel s tou Teslou a ne, že by ji jako, nějak výrazně změnili, ale že by to jako pořádně zacvakali, doladili, že jo, ty spáry a tak dále. No, třeba jo, třeba to je možnost. Třeba to je cesta. Každopádně Tesla Model S od nizozemské karosárny, mimochodem mám pocit, že to není jediná karosárna, která se věnuje Teslám v kombíku, takže těch aut asi bude po světě jezdit více, ale je to spíše teda evropská záležitost. Tak udělala tenhle kombík, mimochodem je to i tím, že v Americe kombíky moc nefrčí. Minule jsem se díval na nějaký, na nějaký přehled a mám pocit, že se jich tam prodá jen zhruba okolo 1% ze všech vyrobených a prodaných vozů tam a z toho 1% je třeba 70% Subaru Outback. A ten zbytek je Audi RS6. E, to se tam ještě neprodává, ale buzi brzy začne. Jo, to je pravda. Tak, no a tím můžeme skončit dnešní díl. Pokud i vy máte nějakou svoji oblíbenou přestavbu od externí karosárny, určitě nám to napište do komentářů. My se k tomu, když tak rádi, vrátíme někdy příště. Děkujeme vám za pozornost, budeme se s vámi těšit příště a zatím naschvánou. Na